Takže čus lidi, já vás vítám u mého prvního videa z Metin 2. Myslím, že to je privát server, nevím, je to německý server a je to prostě Metin 2. Doporučuji mi tuto hru kamoš a uvidíme, jak se nám prostě bude dařit. Doufám, že to bude fakt pecka, protože já jsem to už párkrát zkoušel, je to docela dobrá hra. Takže jsme zpátky a takže prostě jsem dostal od kamoše pod tuto postavu 250 a ještě tady mám pak nějakou stopku, já nevím, co to je to nějaká LD3. No a já tady mám prostě vara, takže půjdeme na to a uvidíme. Já to mezi tím střihnu, jestli to načte. Takže se zpátky mě načetl, já už to tady načetl, já jsem tady už s ním varem a no prostě hra mě začíná bavit, jako dá se to prostě hrát, ale jak by se dalo říct, prostě to ještě tak moc nechápu, ale 27. či 8. vyjde další let's play, teda další part, ale podle toho, kolik lidí tam bude hrát, no a teda prehrát, omlouvám se, kolik lidí dá like a chci to tady prostě překonat. Kdybychom dali pro další part asi tak 10 lajků a to už bych natáčel s kamošem, který mi tento účet prostě dal a můžeme si ukázat, co mám na sobě. No, takže máme nějaký meč od 175 a máme prostě zase všechno dostal, ale jako kamošovi musím poděkovat za tohle brnění, protože jako to fakt stalo hodně peněz, to brnění, ne právě, ale je to hodně vzácné ty peníze prostě tady a mám tady nějaké věci v inventáři, tady jsem si naskladal diamanty pro toho kamoše. Já mu to vždycky dám, on mi něco z toho udělá, nebo já nevím. Tady mám brnění, to jsou PvP věci. To nějaké blbosti, co tady už měl. Jo, ještě si tu přivolám Knuga. Knug je takový malá panda, nebo něco takového, to je nějaký avatar, protože tu má nějakou tu šipku. No, jsem úplně velice rád, že se mi to fakt neseká, ale to je úplně roztomilé, jak vždycky sice na ten typek. A ještě tu mám pak své zvíře. To už je pak takový velký týpeček. A já jsem level 250. Tak a můžu vám ukázat, jak se tady třeba bije. Tak jdem pryč. Tak, jdeme na něj. Máte 13 šilů. Proč mu nic neubírám? Jo, teď. Tady dávám. Tak. Jsem tak rád, že jsem si vypnul ty zvuky a tento server je německý. No. Je německý, já vám dám do popisku videa, jak se tomu říká, do popisku videa, kdybyste si chtěli stáhnout Metin, tak vám tam dám odkaz na stáhnutí a kdybyste tak napsali, tak bychom možná spolu zahrali, protože já jsem to ještě tak moc nechápu, ale jde mi to docela podle mě. Dostal jsem tenhle diamant. Tuto. Jo, a můžete tady mít i vlastní skiny. Tady mám skin na tuhle blbost. A kdyby to nebyla, tak to vypadá takhle hnusně. Ale takhle to chci. Tak. Můžu vám ukázat ještě tady tenhle říká se tomu Metin. A ten Metin vám jako kdyby, jak se to říká, pomůže z více expení, ale podívejte se prostě kolik ještě chybí. Abych měl 250.
Je to fakt dost těžký, prostě se takhle neexpit a ten Metin, toto je Metin prostě, když mě začít vyboukat takhle. Já vám to ukážu. Damage, docela to. Prostě jo, vy do toho začnete boukat, oni se tady načnou ty lidi a začnou nelíbí na to stvoření, tady začnou bíhat, spawnovat se a tak. Já tady ubírám na ten kamen velký kritik, myslím, že mám, ale ne až tak velký, protože můj kamen je 300 dává kritik kolem 300 000 dává kritika, já tady takovou sračku malou dávám. Ale v příštím partu, jak budu prostě s ním v komunikaci a budu s ním prostě hrát, tak to bude lepší, víc nám to vysvětlí a tak dále. To je dobré. No. Na tomhle já se na tomhle nedá expit, já musím jít chodit na jiné mapy, ale já tady jsem hlavně kvůli těm diamantům a tak dále. Já se pak budu podívat na jiné dungeony. A tento part bude mít asi tak 10 minut. A víc by nepotřeboval, že já jsem takový začátečník, ale tak je to tak prostě stejný typem, protože když to chci natočit, tak to prostě natočím. Bo mě to baví a teď vím, že se mi to laguje, protože jich to je strašně moc. Já se omlouvám za ty strašně velké lagy, ale já to prostě zničím. Jo. Takže tenhle poslední, je to tak někdy nesnažím na tom Metinu, že se to tady začne furt spamovat ty kameny, je to pro začátečníky třeba od 165 lepší, tady to je 165, aby to nevidíte. Tak tohle je dobré, a tady XP, a já tady vidím nějaké ty diamanty. Diamanty 3, 4, 5, 6. No 6 diamantů jsem si viděl. Ale ještě je musím pozbírat a sbírá se to, no, menší zase lak. Já bych natačil delší part, ale natačím přes Bandicamp, takže myslím, že maximálně prostě na minutu mám asi tak 10 či 15. A teď nevím, ale budu to dávat po 10 minutách, a já jsem konečně skončil. Tak, stačí jen kliknout na to, co chcete, takže tohle. Máme to. Toho chci. To jak mám vyčinit, kolik já na to tady mám. Tak, jsem božně vyšel. Ok, já už za to sedu. Pojď sem, ne? Pro sebe. Tak to zajímá. No, to lagy mě docela seru, ale jako jen malou lagu, že? Protože jsem 250, tak mi docela hodně toho bere. Tak co chci, že když ještě nemám tak dobré věci, já mám věci od 100. Tak, tohle se spadlo a je to OK, takže já myslím, že pro dnešní part by to bylo všechno. Vím, že jsem to nenatočil tolik, ale podle mě to je dostatečně moc. V příštím partě se budeme ukazovat, co všechno slouží. A uvidíme se u dalšího videa, takže prozatím plus a tady máme. Takže se mějte a dejte když tak like a odběr a za každý komentář jsem rád. A nezapomeňte, stačí dát 10 až 7 lajků a máte další video, které vyjde 28. 7. či 27. Takže prozatím čus.